Eterno Coffee Flower Collection je vynikající, protože nabízí tři zážitky s kávou a s jednou kávovinou. Káva Chocolate Mint Wave na vás podpoří ve vaší rozhodnosti a v takové té síle jednat a přemýšlet. Rose Dream, to je krásná káva pro ženy, která vás pohladí a potěší. A ta káva, která dodává určitou harmonii, klid, sílu a tvořivost, je Jasmine Orange. Káva chutná jako káva, možná vás překvapí, jak chutná doopravdy chuť kávy. A také ty příměsi, esenciální oleje, byliny, květy, jsou příjemným, jemným dotekem. To znamená, nebudete pít mátový čaj, nebudete pít růžový čaj, ani pomerančovou šťávu. Je to stále káva doplněná o tyto esence. No a kávovina je vlastně golden air, která dodává tělu to, co potřebuje. Je to totiž česká super léčivka, pampelička, je to mletý kořen pampelišky. Myslím si, že ta káva je výjimečná tím, že poprvé člověk může ochutnat skutečnou chuť kávy, protože káva není přepražená, je pražená zdravou novou technologií Blend Fluid. A já věřím, že ty krásné, příjemné a klidné okamžiky s naší kávou budou stejně výjimečné i pro vás.